mohli. Co vaříš? Tak stačí už to zamíchej, tam už se ti nevejde, víš? Zadělej si to, ne? No, už to nezadělala, veď. Kam to vážeš? To bude hygienický dort. No, musíš to hodit tam, se šťulumi. Ty seš rychlost, no. Tak, stačí. Dobrý, nech to tam, to nevadí, to tam zmáčkneš tím. Zadělej si to, zadělej to. Asi obráceně, musíš to otočit. Tak, pomalovaná ruka, jo. Tak. Super, to bude dort. No to nevadí, to se rozemele s těma dalšíma, ne? Musíš to udělat pořádně hned, jo. Paráda. A ostříhanej. A ta, to je frajer. Jo, to ne. Pěkný jako Mikuláš. Pěkný jako Mikuláš, jo. Jako ošívaný. To uděláš? Pojď si tam plní. Mám super šestáte pětů růzků. Pětů růzků. Stačí, ne? Teď to zadělej zase. Opačně. Tak. To budeš muset chvilku asi držet tam. Jde to, dívej.